Dobrý den u pořadu Reflexy, ve kterém se pravidelně setkáváme nyní s redaktorem a s publicistou, vydavatelem Jiřím Drejnarem. Dobrý den. Také kazatelem Církve Adventistů 7. dne, abychom spolu hovořili o tom, jak šel tvůj život vlastně, jaký objížďky a cesty. My jsme se inspirovali knihou, kterou si napsal o svém životě, a minule jsme se rozloučili, když si začal popisovat tu práci na překladu Bible, parafrázované Bible, která vznikla u nás pod názvem, no, byla vydána pod názvem Slovo na cestu. Já bych dnes se věnoval té práci v tom rozhovoru s tebou dál, jak šla, ale přece jenom možná se trochu vrátíme i zpátky, protože Bible to je, kdybych hledal některé za těch 16 dílů, co jsme spolu hovořili, společné jakési jmenovatele, tak Bible by tam určitě patřila. Bible bylo něco, co tě provázelo vlastně celý život. No tak Bible je vlastně tím klíčovým bodem, ke kterému se stále vracíme a který nás inspiruje a který nás vede vlastně k tomu, že jsme křesťané. A jelikož mám odezvy i z těch předchozích relací, které už lidé viděli, že zajímá velice mladé lidi. Dostal jsem i telefonáty a lidé při setkáních mi připomínali, že jsou rádi, že se tyto věci, které už ta dnešní generace nezná, že se vůbec připomínají. Tak bych navázal na Bibli a chtěl bych říct, že vlastně to, co dnes považujeme za naprostou samozřejmost, že si koupíme Bibli a koupíme si Bibli malou, velkou, v různých překladech, že vždycky nebylo tak samozřejmé. A vrátil bych se ještě v těch vzpomínkách o půl století zpátky. Já si to můžu dovolit, poněvadž už mám na to roky. A vzal jsem si sebou tady jeden papír, který doma uchovávám. Já ho ukážu na kameru. A to je normálnímu čtenáři, který by se s tím někde setkal, já jsem to dal reprodukci do knížky, tak by to nic neřeklo, poněvadž tam je napsáno jednak moje adresa, pan Drejnar Krč 60. Bylo to vystaveno 8.3.1951 a dole je napsáno 108 kg antikvárních knih za 130 korun, daň 8% 10 korun, zaplaceno 140 korun. A vystavili ten doklad sběrné suroviny. Ano, sběrné suroviny Praha Vysočany, zkušebny. Praha, ano. Já musím říct, jak jsem se k tomu dostal a co se zatím skrývá. Jel jsem v té době jako student zde na teologické fakultě, tak jsem jel tramvají, a to byly ještě ty staré tramvaje, kdy jsme viseli venku, nacpaná tramvaj, a já byl úplně ten poslední venku a jeli jsme na Vysočany a najednou vedle nás se objevilo nákladní auto naložené knihami. Volně naházené na autě knihy a na těch knihách ležel rozkročený muž, který je zatěžoval. Nohy roztažené, ruce. To auto jelo delší dobu vedle nás, vedle tramvaje, a já najednou čtu z toho stupátka té tramvaje Bible, Heilige Schrift. A teď jsem viděl, že vezou vlastně náboženskou literaturu. To mě samozřejmě to tě zaujalo, protože jsem byl student teologie a teď jsem viděl náboženskou literaturu. To auto najednou odbočilo doprava směrem jako pod Žižkov, tam pod ten památník k té stráni. Tak já jsem se skočil z tramvaje, tenkrát to šlo za jízdy, a běžel jsem za tím autem, poněvadž mě zajímalo, kam to auto pojede. No a v dálce jsem viděl, auto bylo rychlejší než já, takže dojelo na konci ulice k jedné budově. A než já jsem tam doběhl, tak se otevřely vrata, brána do té budovy a zase se zavřely. A teď já jsem tam
když už jsem doběhl, tak už jsem jenom četl sběrné suroviny, sběrna knižních, sběrné suroviny a potom sběrna knižních konfiskátů. Mm-hmm. Tak jsem se tam bočním vchodem dostal dovnitř a žádal jsem, jestli bych si tam mohl něco odkoupit, že by mě to zajímalo, že jsem viděl, že tam vezou zajímavou literaturu. Ten muž mě říká, to v žádném případě ani vás sem nemůžu pustit, to byste musel mít souhlas od generálního ředitele sběrných surovin. Dal mi adresu, že to je kdesi u Prašné brány, tak já jsem se hned vypravil na generální ředitelství sběrných surovin. Sekretářka mě k panu generálnímu řediteli nechtěla ani pustit, když jsem řekl, o co jde. A já jsem tenkrát dost tak neomaleně řekl, já neopustím tuto kancelář, dokud mi neumožníte, abych hovořil s panem ředitelem. A tak ona mě šla ohlásit, ale on ani nevyšel ven a řekla, že pan ředitel, že mě nepřijme. A tak já jsem ji požádal, jestli by mu šla ještě vyřídit, že neodejdu, dokud se mnou nepromluví on, že bych chtěl s ním hovořit. Tak on pak přece vyšel. Ale to musel být dobře naladěný, když ho takhle tam. To byl naladěný. A teď, když jsem přišel, pak ona mě vyzvala, ať teda jdu k němu, tak mě přijal. Tak ze začátku byl ten rozhovor takový napnutý, ale najednou, jako když se zlomil a pak vyšel a říká, napište mu té sekretářce, a teď ji nadiktoval jenom stručně větu. Jiřímu Drejnarovi povolují vstup do sběrny knižních konfiskátů a volný odprodej knih, vybraných knih. Hmm. Razítko podepsal. A já jsem tím měl permanentku, že jsem navštěvoval pravidelně tuto sběrnu. V té době, to ještě jsme měli v Krči, bydlel jsem v té době v Krči, v budově bývalého semináře, a ještě jsme tam měli ten malý nákladák, který byl ve vlastnictví. A to si mluvil o tom, jak jste jeli do té Mladé Boleslavy s ním tehdy? Ano, to byl ten nákladák, s kterým jsme jeli do Mladé Boleslavy. A já jsem s ním tam ještě, poněvadž tam byl velký pozemek a pěstovala se tam zelenina, kterou jsme dováželi na Březiny, na Českomoravskou Vysočinu. Uh-huh. Muselo se to nějak zužitkovat. Jasně. Tak já jsem jako student dělal brigády a vozil jsem i tu zeleninu na ty Březiny, takže jsem s tím autem jezdil. Tím jsem mohl i to auto použít k tomu, že šel jsem vždycky do toho skladu, ale musím říct, a to je i zajímavé, jak to probíhalo v tom skladu. Tam se sváželi z klášterů, ze zámeckých knihoven, z různých knihoven lidí, kteří třeba měli nějaké problémy s režimem a zabavili jim majetek. Tak všechna literatura se svážela tam. A tam to byla továrna jakási vybombardovaná za války a ještě nebyla úplně daná do pořádku, bylo to jenom zastřešené, aby do toho neteklo. A v těch dlouhých halách byly řady stolů, kde dělníci vykládali ty dovezené knihy a stavili je hřbetama jenom tak nahoru. A tam pracovali lidé, kteří zase byli režimu nepohodlní, takže jsem se tam seznámil s lidmi. Páni doktoři práv, byli tam i lékaři penzionovaní, byl tam prokurátor jeden bývalý, který nemohl prokurátora dělat. Byli tam inženýři z technických oblastí a ti měli za úkol, každý měl takový malý vozíček, něco podobného, jako jsou dnes v samoobsluhách. Mm-hmm. A on, ti objížděli jenom ty stoly a četli ty hřbety a každý si vybíral literaturu ze svého oboru. Takže lékař vybíral lékařskou literaturu, historik, historickou, teolog. Kdo rozuměl tomu, tak zase teologickou. A to zase rozváželi do dalších místností, kde už se to pak nějak třídilo
podle oboru. Takže tím já jsem se pak dostal do místnosti, kde byla teologická literatura a bylo tam nepřeberně Biblí. Protože v té době Bible se stávala zakázanou knihou nebo nežádoucí knihou. V té době, pokud to byly třeba jenom Bible německé nebo cizojazyčné latinské, tak to jsem se tam dozvěděl, prodávali to, poněvadž bylo dobré získat valuty, tak se prodávali do Rakouska, převážně do Německa tyto knihy. No a české knihy, tam také mi bylo řečeno, že české Bible, tak hodně jich skončilo ve šrotu, ve mlýnech, v papírnách, takže se likvidovaly. Takže já jsem tam, tím, že jsem měl papír, že mám volný odběr vybrané literatury, tak jsem vlastně zachraňoval tyto Bible a vozil jsem odtamtud Bible, tak byl jsem známý tím jednak mezi studenty ve škole i ve sborech pražských tady a jinde, že když někdo potřeboval Bibli, tak jsem... Tak bylo u tebe. A zajímavé je, že tady to bylo 108 kilogramů. Já říkám, my si dnes Bibli vážíme, ale byla doba, když se Bible vážila. Že já jsem vlastně kupoval Bible na váhu na kila. Takže toto byla taková menší dávka, těch 100 kilo, to jsem vozil i 200, 250 kilo knih. Samozřejmě nebyly to třeba jenom Bible, byla to i různá teologická literatura. A hodně literatury jsem odtamtud odvezl, kde vydavatelem bylo Advent Verlag, adventní nakladatelství Brno, že se mohl i takto zachránit některou tu literaturu. No, to byla jedna zkušenost, kdy se ta Bible si dala odkoupit ještě z těch zvěrných zdrovin, ale pak také se nedala dovést. A vy jste, a to už se možná blížím, jak té obchodnické práci, části. Vy jste tu Bibli sem také dostávali ze zahraničí? Tak já jsem se dostal jednak prostřednictvím už tady kdysi zmíněného Miloše Šolce, který měl úžasné kontakty jako bývalý tenisový trenér a spolužák ze školy se mnou pak, o mnoho starší, tak jsem se s ním dostal do kontaktu a ten mě vlastně zatáhl do toho, že jsme se stali pašeráky Biblii. A byl to nejenom Miloš Šolc, ale byli to i ještě další někteří. A já jsem se tím dostal do takové, opravdu mohu říci, konspirační sítě. To byla přísně konspirační síť, kdy jsme sem dováželi literaturu. A já jsem nesměl vědět, to jsem se dozvěděl až po roce 90, jakým způsobem ta literatura se sem dovážela, ale já jsem nesměl vědět, kdo to dělá, jak se to sem dováží. Já jsem znal pouze toho, kdo mi ty Bible dodával a já jsem zase měl síť těch, kterým jsem to předával. Chci předem upozornit, že to nešlo naprosto žádný nějaký výdělečný podnik, protože pokud se ty Bible dovezené sem prodávaly, tak to bylo pouze na pokrytí té režie, poněvadž jsme to museli rozvážet na různá místa. A tady dvakrát jsem vlastně tu Bibli zachraňoval. V 51. roce předtím, abych se nezešrotovala, ale i při této pašerácké práci jsme ji museli také zachraňovat, protože to bylo nebezpečné a kdyby se zmocnili ti, kteří tomu nepřáli, aby ta Bible se sem dostala, tak by také byla odebraná a zlikvidovaná. Takže dnes to mohu říci, třeba měl jsem jednoho distributora, s kterým jsem měl velmi důvěrný kontakt takový, z doby, kdy jsem působil na Ostravsku, mohu říct jeho jméno, dneska už nežije, Mirek Nevrlý, člen Bohumínského sboru, který kromě toho, že pracoval v Prefě, tak měl ještě vedlejší zaměstnání
jako hrobník v Záblatí a ve Skřečoni na Bohumínsku. A ten vybudoval na jednom hřbitově tam hrobku pro ně rodinou, vyzděnou úplně novou. Takže když jsme přivezli velkou dávku Biblí třeba na Ostravsko, v noci přijelo auto, tak jsme zajeli ke hřbitovu, který byl trošičku za stranou, za obcí, a v noci jsme vykládali Bible. No a ty Bible, on je nemohl mít uložené tam v tom domku, kde měl uložené nářadí, tak právě dokončená úplně nová hrobka, odsunul se kámen a Bible jsme skládali do hrobky. Takže ta hrobka sloužila také jako sklad Biblí a on potom zase dále je rozšiřoval po těch svých kontaktech, které tam měl. Také mohu říct, že do této sítě jsme měli zapojeného i jednoho sovětského důstojníka v Milovicích, který zase přebíral ruské Bible, které se sem dovezly, a tam se předávali zadarmo. A on to velice rád udělal tím, že je z Milovic dopravil do Moskvy, protože jezdil, jak je známo, v Milovicích byla sovětská posádka a jezdil přímý rychlík Milovice-Moskva. A on tam si naložil, když jel domů k rodině občas, tak si naložil do vlaku Bible. Tyto vlaky, to byly vlaky vlastně sloužící pouze ruským vojákům, kteří to nikdo byli, nekontroloval. To nikdo nekontroloval, tak on dovážel takto Bible do Moskvy. Víme, že je tam prodával. On je dostával zadarmo, ale i za tu cenu, že na tom on něco vydělal, se to vyplatilo, že ty Bible se dostaly do Moskvy. Takže ta cesta šíření Biblii byla tehdy taková dobrodružná, možná až jako disidentská. Ještě bych k tomu třeba řekl, že to nebylo tak třeba i jednoduché. Já bydlím v bytě, ke kterému vede 110 schodů. A teď mi přijel slovenský karavan večer. Ten muž, který mi to dovážel, měl rodinu, mladší muž, a ten měl upravený Volkswagen karavan jako kuchyň. A všechny ty skříňky, ten nábytek, který v tom karavanu byl, tak vlastně byly naplněné biblemi. A aby se to dalo úsporně vykládat a nakládat, tak do každé skříňky byla vyrobená taška, která se přesně do toho zasunula. A ty tašky byly naplněné biblemi. A on, když jel sem a vezl dávku Bibli, a to jich přivezl několik set, tak vzal sebou rodinu, tak třeba narodila se mu dcerka, která měla 3 týdny a on už s manželkou ji naložili a jeli sem. A tím to bylo i kryté, když by ho někdo zastavil, tak že jede s rodinou. A přijel večer k nám na Letnou a teď jsme to museli vyložit. Nemohli jsme běhat s taškami rychle za sebou, aby to nebylo nápadné. Takže jsme vzali jsme každý 2 tašky, čekali 20 minut, zase vynesli další, on šel se mnou, takže 4, nebo pokud tam ještě někdo byl na návštěvě, až jsme vyložili celé auto, to jsme vynosili těch 110 schodů k nám do bytu na půdu, a pak jsme to zase museli při distribuci snášet dolů. No. Tak to byla taková disidentská tedy činnost, tajná. A potom, když jsi začal pracovat na tom překladu a změnil se režim, tak jsi se stal, možná bys taky to mohl trochu zmínit, pracovníkem, ředitelem Mezinárodní biblické společnosti. Tak po celou dobu, když jsme pracovali, tak nás navštěvovali 2 turisté. Ten jeden se vždycky představil, že je z Ameriky, a dohodil nám je ten Miloš Scholz, který se s nimi znal. Ale my jsme
věděli pouze, že jsou křesťané, ale nevěděli jsme vůbec, kdo to je. Kdo to je, jaké mají oni postavení. A ten druhý jezdíval ze Švýcarska jako turista. A každý přijel tak jednou za rok, nezávisle na sobě. A vždycky se jenom ptali, jak pokračujete, dobré, odjeli. No a když bylo po revoluci, po listopadu, tak se za několik dní tady oba spolu objevili. A ten jeden se představil a říká, já jsem Lars Damberg, prezident, světový prezident Mezinárodní biblické společnosti. A ten druhý říká, já jsem Dave Foster, Angličan, žiju ale ve Švýcarsku a měl jsem po dlouhé, dlouhé roky na starosti zařizování a organizaci dodávky literatury a Biblii. A to byly nejenom Bible, byly to biblické slovníky, konkordance a řada dalších literatury takové, za železnou oponu. Takže a teď se oba představili a říkali, my jsme pracovníci Mezinárodní biblické společnosti a měli bychom zájem, kdyby International Bible Society byla založena tady, také zorganizována v Československu. A požádali mě, jestli bych se toho nějak ujal. Jelikož já jsem v té době měl rok před důchodem, tak jsem nebyl už perspektivní pro práci v církvi, a no tak jsem přijal i tuto nabídku. No ale pak jsem viděl, že vlastně to byla taková boží cesta, protože kdybych zůstal vázán na místní organizaci, nikdy bychom nemohli vykonat to, co jsme vykonat mohli, protože ty projekty, které jsme tady pak mohli otevřít, to znamená Bible do škol, tak to bylo možné jedině, protože jsme vystupovali a byli zde organizováni jako nadnárodní a naddenominační, což bylo nejdůležitější, také i společnost. V té době, hned v 90. roce po revoluci, jsme vydali těch 100 000 výtisků Slova na cestu, no toho nového překladu. Ten se dostal do ruky také i tehdejšímu ministru školství a ten zorganizoval to, že by bylo dobré, kdyby se tato kniha používala jako materiál pro výuku občanské nauky ve škole. Zavolali mě ze školství, jestli bychom ji dali. Já jsem říkal, samozřejmě měl jsem z toho radost, že je o ní zájem, ale každá vždycky dobrá zpráva má také druhou stránku. A když jsem řekl, ano, máme jich dost, tak byl požadavek, ale my bychom měli zájem, jestli byste nám to nemohli zorganizovat a dát zadarmo. Protože musí se tisknout nové učebnice a my nemáme prostředky. Já jsem zavolal do Švédska, kde bylo evropské sídlo biblické společnosti a ředitel mi říká, no nemáme to v rozpočtu, ale nějak to uděláme. Spust to. No tak jsem na to přistoupil a to mě tenkrát nenapadlo, že přes Mezinárodní biblickou společnost rozdělíme, když jsem potom končil v roce 2002 za 12 let svoji činnost u biblické společnosti, tak jsem byl požádán právě tím Larsem Dambergem, jestli bych udělal takové shrnutí vůbec sumář toho, co se zde vykonalo, tak jsme celkem rozdali zdarma do škol, věznic, do různých institucí, domovů důchodců, do všech veřejných knihoven a různým organizacím, kde bylo možné, tak jsme rozdali zdarma 76 000 nových zákonů. Jenom do škol jich bylo 46 000. A kromě nového zákona jsme měli tady ten úžasný projekt. Opravdu to musím říct, že to byl projekt velice oblíbený
a myslím, že jsi se také i ty toho zúčastnil do určité míry ve Vsetíně tenkrát. Ano. To byla Mana mini Bible, ano. Kdy děti malovali ve školách obrázky a každý rok jsme vydali novou Bibli ilustrovanou těmi dětmi. Ano. To vzpomínám si, že to bylo nadšení mezi dětmi. Tehdy. Ano, a to jsme takto 8 let, 8 vydání bylo. A vydali jsme 116 tisíc výtisků této Mana mini Bible a zpracovali jsme celkem asi 16 nebo 17 okresů v republice. To bylo dobré, já vím, že vzpomínám si na ty děti, které tehdy jsme na tom se nějak spolu podíleli, že je to bavilo, protože se jednak mohli zapojit do toho biblického příběhu tím kreslením a potom vlastně vyšla kniha, kde byl jejich obrázek a to bylo... A i tam pozitivní. Jména dětí pak vzadu děti. Jsme dávali, kdo, které se zúčastnili. Ano. A pak ty, co se nedostali do knihy už, poněvadž nebylo možné, my jsme dostali třeba několik tisíc obrázků v únoru, když jsme to, ty děti malovali obrázky od září do konce února, pak nám je poslali a my jsme dostali z těch, vždycky to byly jeden okres na Moravě a jeden v Čechách. A my jsme dostali také třeba i 3,5 tisíce obrázků, tak z těch nejlepších pak se ještě při té prezentaci tak se dělali výstavy v těch místech. No tak to byla práce, která myslím, že přiblížila Bibli té naší mladé generaci. Ta IBSka? Říkáme familiárně, Mezinárodní biblická společnost samozřejmě potom pokračovala, i když jsi tam už ty nebyl, ale jak hodnotíš tu práci, ty jsi řekl nějaká čísla, ale viděl jsi někdy potom nějaký dopad toho, nebo měl jsi možnost se seznámit s nějakými výsledky konkrétními, jako nejenom v počtu prodaných Biblií, ale vnímal jsi, že se nějak povedlo třeba změnit něco v té společnosti? No tak změnilo se to, že my jsme rozdávali Bible do škol a tam jsme trošku změnili proti návodu ministerstva školství způsob rozdávání. Když jsem měl to první jednání a řekl jsem ano, dáme vám ty Bible, tak jsem dostal během několika dnů asi 11 000 adres škol z celé republiky a byl jsem požádán, jestli bychom poslali do každé školy jednu Biblii. A mě to tak nějak nesedělo, že jsem si říkal, přijde Bible, balíček, strčí do knihovny a tím to končí. A v té době, když jsme vydali těch 100 000, tak jsme je potřebovali někde uskladnit. To byly samozřejmě, myslím, že to byly asi dva kamiony, tenkrát z Liberce, a měli jsme je uskladněné v Červeném Kostelci v hale jedné zrušené továrny. A teď jsme měli začít je rozesílat a mně připadlo tak divné poslat z Červeného Kostelce Bibli do Červeného Kostelce a teď tam je takové to hnízdo měst, které jsou blízko u sebe. Rtyně pod Krkonoší, Hronov, Náchod. Tak jsem si říkal, co kdybychom ty zástupce škol zhromáždili na jedno místo, to jsme také udělali. Vyšel nám vstříc tehdy starosta v Červeném Kostelci. Dali nám k dispozici obřadní síň, pěknou obřadní síň v Červeném Kostelci na radnici, kam se v ten den všichni zhromáždili zástupci těch škol. A já jsem tady zrovna v ten den měl návštěvu ze Švédska z toho evropského ředitelství, tak jsem ho vzal sebou tam. A teď přicházíme, ti už tam byli všichni na místě a ti zástupci škol a my tam přicházíme a na pódiu stál pěvecký sbor dětský a teď zpívali a vítali nás. Promluvil starosta, přivítal nás. Samozřejmě bylo nutné, když on promluvil, abych já nějak na to reagoval. A teď jsem si uvědomil, že mám před sebou vlastně učitele, kteří ještě před půl rokem o Bibli nesměli promluvit. Teď jim ji mám předat a oni s ní mají začít pracovat. Tak jsem takovým
civilním způsobem, poněvadž byl jsem si i vědom toho, že učitelé byli vlastně všichni vychováváni pod podmínkou, že podepsali, že nemají nic společného s křesťanstvím, s církví, s náboženstvím, tak jsem civilním způsobem řekl, co znamená Bible, že z toho vyrostla naše euroatlantická civilizace. Řekl jsem něco o kultuře, jak na Bibli je postavena naše zákonodárství. A tam mě pak napadlo, že bude dobré, když to nebudeme rozesílat poštou, ale když uděláme vždycky takováto setkání. V té době ještě existovaly školské úřady okresní, tak jsem vždycky se spojil s okresním ředitelem okresního školského úřadu a když měli oni nějakou poradu, tak nám vyhradili hodinu, hodinu a půl dali k dispozici. My jsme tam navezli Bible a tam jsme je rozdávali. A já měl vždycky příležitost nějak seznámit s tím, co je to ta Bible. Rozdali jsme vždycky v každém okrese, tak v průměru se dá, podle velikosti počtu škol, kolem 700, 800, to někde i 1000 výtisků. Rozdali jsme a za krátkou dobu se nám ozývali ředitelé škol, telefonovali, nebo ředitelé i školských úřadů. Dali jste učitelům Bible, ale oni si s tím nevědí rady. Nemohli byste přijet a neudělali byste nějaký seminář o Biblii. Tak tím jsme vlastně začali pracovat pak s těmi Biblii, že nám organizovali oni sami jednodenní semináře. Dali jsme dohromady i takovou metodiku, příručku, jak pracovat s novým zákonem Slovo na cestu ve výuce občanské nauky. A myslím, že to bylo velice užitečné a ty jednodenní semináře byly úžasné. Na to vzpomínám a to mohu říct, že tam to byla taková zpětná vazba, kde jsem viděl, že ti lidé absolutně, když tam ráno přijeli, nevěděli téměř nic o Bibli a jak za ten jeden den změnili, nestali se křesťany, to je pochopitelné. My jsme to ani nesměřovali tím směrem, ale jak změnili pohled na Bibli. Jiří, děkuji. Ten čas dneska utekl jako voda. My jsme spolu vlastně dneska mluvili v tomto pořadu předposledně. Příští týden se sejdeme, abychom uzavřeli ten cyklus společného povídání. Mně to bude chybět, ale každopádně už se těším na příští týden a těším se, že znovu se potkáme a těším se na shledanou. Taky se těším na shledanou. Milí diváci, s vámi se těším na viděnou opět za týden.